to máš vždycky, vole, fotku a nad tím máš ten článek k tomu. Ne dole? Ne dole, nad. Ten modrej, co tam je za těch 45, ten je... Wayfook bych udělal okamžitě. Já bych byl nahoře i to žlutýho. Jakýkoliv auto, hlavně žlutýho. Kurva, ale tady v tom tuning česáku je Trabant vytuněnej. Matka? Tu už se začí? Jo, už točil. Nastočil, ne? Ne. Opičí táta. Ostuda náchoda. Ostuda náchoda? Chceš to vidět? Ostuda náchoda, ukaži mě co, more. Gay. A o co si Gay. to děláš, vole? Zítra to dám na YouTube, vole. Neudělám. Tohle to je Pepa Řepa. Ježibu. Co má hlavu jak buzna? Ne, prdel. Serius, kluci. To ukradl. Kurva! Nebo co? Půjdu asi marketě vystříkat bubáka, chlapi. Vystříkej bubáka, vole, já jsem z toho obviděl. Ten její bubáček je mazurská kačka. Ten držka, more. Teď já tu hlavu, je kokot vyjebaný. Čo ti zas jebe na tu hlavu pojašenu? Ty cíckoš. Ty cickoš, vole, Co tvoja manka fajčí ciciny za vajgle? Kokotko vyjebaný. Dobrý zas, vole. Ale neříkám to tobě, ty zbrde. Neříkám tobě, more, ne, tak to říkám prostě tady těm mrtkošům, co prostě otravujou, vole. Stop. Šima ten už chrápe, vole. Česnou mu dáme, co si prežíš. A já nespím, vole. Katoď, Já odpočívám, vole, je mi strašný teplo, nevím proč, vole, asi potřebuji šum, vole. Hej, kurvo, na závačka, si mrdat. Doktor, vole, čte si jízdní řády, vole. Inženýr. Inženýr Franky, vole. Šoupat! Markéto. Ona mi neodpovídá. Marketko, jdem ti vystříkat ten špinavý A bubák. chceme to všichni tři? Řekni, že jdem točit porno, vole. Ať se nepřidá, že ji potřebujeme jako hlavní roli. Kurva, do píčí, my chceme mrdat, stále, vole. Jo, ještě jedno. Jedna kurva nám utekla, vole, buchy. Jedna kurva nám utekla a ta se vrátí, až se vrátí, tak dáme kokota do dírky To a až se vrátí, jak jí dáme kokot a ona pak odejde. za spodem brečena. Dá tam. Koupíme ji předtím a musíme ji zase zaholit, protože What the fuck? to vám řeknu lidi, Tam ty profesor, vole, brejličky. já jsem student. Student, vole, já, on je student, vole, no tak já se jdu schovat. Student. Píču, moje spotkašťu. Moje máma, vole, se mnou přišla víc. Zdrážíš, můžeš tady spát vůbec klidu, člověče. Budeš platit ještě daně. Jo, výpalný, vole, co to je? Úroky. Úroky. Další, vole, nebo... Mluv, vole. Výroky, když se to půjde líp, ne? Hlavně to není vidět, víš? Vy jste strašný rasistí, vole. No, Že jsou to strašný rasistí, že zasnou. Jo. nezasínej. Tak tlačí tam. Takhle to je dobrý, vole, protože... Když to tady bylo pak šero, víš? Tady to je, vole, světnější. Mě do píčí, to zítra bude na Facebooku, na YouTube, tyhle ty videa, já jsem v prdeli, vole. A teď jsem si... Ty víš za píču, kde seš? Budoucí superstar, vole, Lukáš Šimčík z Náchoda, vole. Přinezmu toho bude práci. Přines mi kurvu. Já chci mrdat, kde jsi, vole. Jo, to pěkně pleskalo, takhle by to pleskalo taky. No a ne? No. Zdravím vás zdravím vás Měl natáčet ten rozhovor, co jsem tady měl s Achmankou. Teď si vás jdem do Papule, jdem vás do Akasazu, 6. 3. 5.
bude tam Ego, Rytmus, Truťas, Pepa a i tady ten jebnutý čávo. Tady ten jebnutý čavo. Piči, vole. Učím kýmanky zase do papula. Tak jo. Pipo. Takže zdravím vás, Roma. Pojď mrdat! Ať vidíte, koho máte mlátit. Mladýho rasistu. Hej, ty skurvená Mladý- bílá hubo, na koho Poslouchej, mluvíš? mladýho rasistu z Náchoda, který chrápe v Kanadách. Takže vidíte to, kluci, jo? Lukáš Šimčík, skinhead, jeho mlátit na potkání. Náchod. A ta píča nechce mrdat. A jsi tam, Pepa to dá na Facebooku, vidíte. Normálně chrápe. Pepa to potvrdí, tady KKA Čávo. Čau. Jebnutý. Pepa je Takže jebnutý. Lauba kaštan. Však co mě točíš nosní dírky, vole, nebo Opičí co? táta. Kuda Opičí pes, táta. vole. Ne, prdě. A tady to je mladý rasista. Takže fašista. Tady má knížky o Hitlerovi, chlapi, jo? Tu link magazín samej. Je to v záběru Kanady taky. Zítra budejte faky spaky. Já zítra zítra vole, celé... Však točíš znovu, vole. Teď už ta rasistická kurva spí. Nechte jí bej. Vidíte to, mladý rasista. To je Šimčí, vole. Nejsem já, vole, co to meleš, na brýle, No vole. dělej před po 101, jak jsem nahrál s tím jednou část, sedím v ruce, že tam budou peníze. Záleží na tom jaká. To zpívání tam mám taky dát? Nebo, A vole, chceš s náma šoupat, on víš co, vole, peníze, vole, já to točím na ještě. Jo? co čí celou dobu, Já jsem DNA na peníze. Pojď mrdat! Nechce. To je kurva, ne? Do píči, vole, dá každému, jenom mě ne.